Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se stalo během víkendu, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj i velkou vsazený tiket, detailněji si rozebereme šlágr kola Manchester City s Arsenálem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradition TV. Higuain je třetím Argentincem v dresu Chelsea, který střelil gól. Před ním se to povedlo Crespovi a Veronovi. Joa Moutinho si připsal v posledních třech zápasech dokonce pět asistencí. Zápas mezi Evertonem a Wolves byl na dvě a půl minuty přerušen, protože na hřiště vběhla černá kočka a pořadatelé ji nemohli dostat pryč ze hřiště. Minulé kolo Bormout rozdrtil 4-0 Chelsea, ale o víkendu prohráli 0-2 s Cardiffem. Tohle je prostě krása Premier League a to je prostě nepopsatelný. Jestli něco neumí týmy Marka Silvy, tak je to bránění standardních situacích. V halu byl jeho tým nejhorší při brání standardek. Ve Watfordu byl třetí nejhorší a teď v Evertonu je jeho tým při brání standardních situací znovu nejhorší v celé lize. Neuvěřitelná bilance, že trénoval tři týmy a prakticky, no ne prakticky, ale s dvěma z nich byl nejhorší a s jedním byl třetí nejhorší, co se týče standardních situací. To už nebude náhoda. Výsledky zápasů. Tottenham Newcastle 1-0. Chelsea Huddersfield 5-0. Crystal Palace Fulham 2-0. Everton Wolves 1-3. Brighton Watford 0-0. Barnes Southampton 1-1. Cardiff Bournemouth 2-0. Manchester United 0-1, Manchester City Arsenal 3-1. Co se týče tiketů z tohoto týdne, tak mě sice vyšla výhra Neapole se Sampdori, ale bohužel mi to zkazil Dortmund, který pouze remizoval ve Frankfurtu, takže můj tiket nevyšel. Bilko měl ale šťastnější ruku a trefil jak výhru Lille, tak Lipska, no a udržel nám pozitivní bilanci. Tiket se nepovedl ani našemu sáskařskému expertovi Lukasovi, kterému sice vyšel tip na neprohru Manchester United, ale nepodržela ho Barcelona, která doma pouze remizovala z Valencií. O hráči kola tentokrát nemohlo být pochyb. Sergio Aguero hetrikem se střel Arsenal, takže jiný hráč vůbec nepřicházel v úvahu. Nejenom, že střel hetrik, ale zároveň to bylo v velkém zápase proti Arsenalu, což je mimochodem tým, proti kterému se Sergiovi náramně daří. V posledních 12 zápasech jim střel 10 branek. Zároveň to byl už jeho desátý hetrik v Premier League, více má pouze Ellen Shearer, konkrétně 11. Ale z výkony Aguera bych se ani nedivil, kdyby ho už v letošní sezóně dorovnal, pokud ne dokonce překonal. Objevem kola je 21-letý talent z Lestru Harvey Barnes, který sice tuto sezónu začal na hostování v druhé druholigovém West Bromu, ale v lednu si ho stáhli zpět z hostování a odchovanec slyšek ukazuje, že to byl správný tah. Proti United musice chyběla kvalita v poslední třetině hřiště, ale byl aktivní, nebál se na sebe vzít odpovědnost a pokud budete sledovat zápasy Lestru, určitě se na ní doporučuji zaměřit, protože roste nám tady další zajímavý talent. S dávaním je pro mě tentokrát ofenzivní hráč Huddersfieldu Kačunga, který se nejprve nešťastně namotal k penaltovému zákroku na Aspilikuetu, který sice byl mimo vápno, ale k tomu se ještě dostaneme. No a v druhém poločasu si pro změnu Davida Luise do branky. Gol sice byl připsán Luizovi, ale nebýt obraného zákroku našeho smolaře kola, respektive zklamání kola, tak by brankář Huddersfieldu neměl problém prostě střelu chytit. Takže dobře, oficiálně to nebyl vlastní gol, ale reálně vím, kdo sleduje fotbal, tak prostě byl to jakože vlastní gol. Tentokrát se znovu vyznamenali také rozočí. Přebrali čtyři hrubé chyby a začneme v zápase Chelsea s Huddersfieldem, ve kterém byla nesprávně odpískaná penalta při golu na 2-0. Není pochyb o tom, že Kačunga fauloval, ale podstatné je, že fauloval ještě před vápnem. Přesto odpískal pokutový kop. Pro změnu Ashley Barnes byl jednoznačně stražený brankářem Sousemtnu, ale místo zasloužené penalty obdržel nepochopitelně žlutou kartu za simulování. Znovu se ukázalo, že postraní rozhodčí jsou v podobných situacích úplně zbytečný a podělaný udělat jakýkoliv rozhodnutí, jakýkoliv důležitý rozhodnutí, přestože celou situaci krásně vidí a měl, to prostě ten pomezí úplně na dlaní. Na obranu hlavního sudího je potřeba říct, že byl prostě daleko a tohle je jednoznačně odpovědnost toho pomezního. Jasná penalta měla být také pro Manchester City, Mustafi držel Agera, ale rozočí ani tuhle situaci neposoudil jako penaltovou. Podobná situace nastala při souboji Pogba Mendy, ve kterém záložník Lestru jasně fauloval a měl dostat žlutou kartu. Sice to nebylo ve vápně, bylo to ještě před vápnem, přirozeně, když to nebylo ve vápně, ale podstatný tady je, že Mendy už měl žlutou kartu, to znamená, že měl dostat druhou a být vyloučený. Nicméně rozočí si toho vůbec nevšiml a nejenom, že nedal kartu, ale vůbec ani neodpískal faul. Zápasem a hlavním tématem tohle víkendu samozřejmě nemohlo být nic jiného než utkání Manchester City s Arsenalem. Domácí museli nutně zvítězit po prohře s Newcastlem, ale o moc lépe na tom nebyl ani Arsenal, který potřeboval bodovat kvůli vyrovnanému boji o čtvrté místo. Oba týmy udělal několik změn. Emery zvolil rozestavení 4-4-2, s tím, že reagoval na problémy v utkání proti Manchester United, který dokonale využil defenzivních nedostatků Kolašinače, je takže tentokrát se na levou stranu obrany postavil marsial a Kolašinač zaujmul pozici levého záložníka. Ze sestavy byl znovu vynechaný Ezil, o kterém se můžete těšit na video ve čtvrtek, kdy společně s ním rozeberu jeho pozici a příchod Denise Suareze, který mimochodem v utkání proti City debitoval, ale pouze z lavičky. Na druhou stranu Guardiola přišel s několika taktickými změnami, kterými podle mého názoru vyhrál zápas. Takhle vypadala jejich sestava na papíře, tou nejmasivnější změnou bylo zařazení Fernandína na pozici stopera. To, že je Fernandíno pro City absolutně klíčový, už jsem zmiňoval několikrát. Ale když jsem viděl sestavu City, tak jsem si ani já nebyl jistý tímto tahem, ale po pár minutách už jsem pochopil, co tím Guardiola zamýšlel. Už v první sezóně se Pep snažil o formaci se třemi stopery, ale nevždy úplně úspěšně. Tentokrát to vzal ale úplně z jiného soudku a se sestavy úplně vynechal wingbacky, kteří jsou symbolizující pro formaci se třemi stopery. Jenže to by nebyl Guardiola, kdyby nepřišel se svou verzí. Při brání jsme mohli vidět klasickou čtyřčlenou obranu, ve které se Fernandinho zatáhl na pozici stopera a Laporte plnil roli levého beka. Fernandinho uprostřed obrany byl sice trochu podivný, ale všechno mělo svůj důvod. V momentě, kdy hráči Citizens získali míč, tak se Fernandinho okamžitě přesunul do zálohy vedle Gindogana a vytvořil s ním dvojici defenzivních záložníků. Zatímco trojice Volker, Otamendi, Laporte zůstávala primárně vzadu, tedy až na minimální výjimky, kdy se Volker vydal na výlet po pravém křídle, ale i takovýchhle situací bylo opravdový minimum a drtivou většinu utkání zůstával disciplinovaně v trojčlené obraně. Formace City se při útočení teda změnila na 3-2-4-1 a cílem tohle tahu bylo přečíslit zálohu Arsenálu uprostřed hřiště, protože vzhledem k tomu, že Gunners nastoupili s dvěma křídly v podobě Ivobyho a Kolašinače, tak zůstávala velká díra uprostřed hřiště, kterou musela pokrýt dvojice Torreira Gendouzi proti čtveřici Gindogan, Fernandinho, De Bruyne a David Silva. Pomáhat měli oba útočníci, ale přestože se jak lakazet, tak a oba poctivě vraceli a makali pro tým, tak to nejsou prostě záložníci a Mládenci Guardioli neměli problém střed hřiště naprosto ovládnout a zatáhnout defenzívu Arsenalu až do vlastního vápna. Druhým klíčovým faktorem bylo postavení křídel City. Především nasazení Sterlinga na pomalého Lichsteinera bylo klíčový a není divu, že si Sterling připsal dvě asistence, odehrál vynikající zápas a patřil k nejlepším hráčům Manchester City. Naopak na druhé straně nastoupil Bernardo Silva, kterého to přirozeně táhlo více do středu hřiště, ale i tento tak měl svůj taktický podtext. Tím, že se Bernardo Silva stahoval do středu, tak se sebou bral i Monreala, čímž konzistentně vytvářel prostor pro Kevin De na debrujná na pravém křídle, když si často zbíhal do odkrytého prostoru a několikrát se díky tomuhle tahu dostal do zajímavé pozice, bohužel pro Guardiolů z toho nebyla žádná finální přihrávka ani gól. Každopádně, co je podstatný, znovu i tady jsme mohli vidět jasný taktický záměr, jakým stylem Manchester City chtěl hrát. Naopak Arsenal byl příliš hluboko. Prakticky všichni hráči, včetně obou útočníků, bránili na 25 až 30 metrech od vlastní branky, takže se jim složitě chodilo do protiútoku a kromě gólu z rohového kopu si za celý zápas nevytvořili vůbec nic a byli jasně horším týmem. Každopádně, u jediného gólu Arsenalu jsem si všiml zajímavého faktu a to bylo, že Kosielny ho bránil při rohovém kopu Sterling. Nechápu, jak se něco podobného může stát, ale reálně prostě. Kosielny ohlídal hlídal Sterling, jeden z nejmenších hráčů Manchester City. Kosielny se samozřejmě od Rahe má bez větších problémů odpoutal a po prodloužení Montreala srovnal na 1-1 a dal Arsenálu aspoň malinkou naději. Jenže ještě před tímto golem otevřel účet zápasu už po 46 vteřinách Agero, který využil ztráty míče Ivobyho a z malého vápna neměl problém zakončit. Nutno připomenout, že v minulém kole proti Newcastle skoroval dokonce už po 24 vteřinách. Druhý gol už byl jednoduše fantastickou týmovou práci Manchester City, když Gindogan našel přesným lobem Sterlinga, který z první nacentroval na zadní tyč, kde už čekal osamocený Agéro a zvýšil na 2-1. Důležitý gol těsně před polčasem, ale byla to nádherná akce City s dvěma velice složitými přihrávkami. Ať už to byl lob Ilkaje nebo centra Rahema, taky nebyl vůbec jednoduchý. Takže i v tomhle se ukázala individuální kvalita hráčů Manchester City. Šance aspoň na bod Arsenalu definitivně utnul znovu Agéro, jenž dokončil svůj desátý hetrik v Premier League. Výsledek zápasu podle mě absolutně odpovídá tomu, co se dělo na hřišti. Klidně mohli City vyhrát více, ale tři body zůstaly bez zaslouženě v Manchesteru. Tým týdne začneme v branci s Fostrem, který udržel čisté konto proti Brightonu a několikrát svůj tým podržel v situaci, kdy už to vypadalo na jasný gól. Právého beka zaujme Kyle Walker z Manchesteru City, který sice nějak extra nepodporoval ofenzívu, ale defenzivně byl vynikající a vymazal kolašinače. Dokonale plnil to, co po něm Guardiola v tomhle zápase chtěl. Prvním stoperem bude Duffy z Brightonu, který v utkání s Watfordem vyhrál 12 hlavičkových soubojů a byl jedním z hlavních důvodů, proč i Brighton udržel čisté konto. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat veterán Bamba Cardiffu, jenž udržel na úzdě ofenzivní vosy z Bormoutu a i díky němu Cardiff udržel také čisté konto. Levého beka zaujme další hráč Manchester City, tentokrát Laporte, který byl podobně jako Volker defenzivně stabilní a pomohl k výhře s Arsenálem. Na pravé křídlo jsem zvolil Sterlinga, který sice proti Arsenálu hrál zleva, ale to nic se na tom, že pravá strana je jeho primární post. Proti Arsenálu celý zápas trápil stárnoucího Lichtsteinera, navíc si připsal dvě rozhodující asistence a patřil k hlavním strůjcům důležitého vítězství. Vedle něj nesmí chybět ani Kevin De Bruyne, který konečně po v základní sestavě společně s Davidem Silvou i Fernandínem a byl z toho vynikající týmový výkon. Jak už jsem upozorňoval v rozboru zápasu, často se stahoval do pravého křídla, připsal si pět střel a čtyři úspěšné driblingy. Kolegu prostě hřiště mu nemůže ale dělat vůbec nikdo jiný než Ngolo Kante, který dvěma asistencemi podpořil vítězství Chelsea 5 -0. Především první asistence na gol Iguaina měla doslové oči a Kante u toho vypadal jako klasický playmaker. Jo, prostě kreativní Kante, to znáte. Celkem pro své spoluhráče vytvořil čtyři šance, udržel si 91% úspěšnost z přihrávek a přidal také tři úspěšné obrané zákroky. Jinými slovy, ovládl celý střed hřiště. Na levém křídle nemůže být nikdo jiný než mistr Eden Hazard, který jednak střel dva góly, ale především si připsal naprosto neuvěřitelných 12 driblingů. To jim potrhuje, jak dominantní Eden o víkendu byl. Naprosto nezastavitelný a je vidět, že když hraje na své pozici, konečně ukazuje svůj celý potenciál. Ve dvoučleném útoku samozřejmě nesmí chybět hráčko Agero a společně s ním také Gonzalo Iguain, který vystřelil dva góly a celý zápas podnikal aktivní náběhy za obranu soupeře. Byl to sice pouze hadr, Field, ale Iguajin vypadal více než dobře. A uvidíme, jak na tenhle výkon dokáže navázat v budoucnu. A jestli i v dalších zápasech bude takhle aktivní, pokud ano tak má z vyřešeného útočníka nejenom na tuhle sezónu. Co se týče ligové tabulky, tak budeme chytřejší až po večerním duelu Liverpoolu s West který začíná dneska v 9, ale minimálně bych chtěl upozornit na Tottenham, který i přes těžká zranění v ofenzivě stále vyhrává a na první Liverpool ztrácí pouhé 4 body. Samozřejmě s tím, že mají ještě večerní zápas k dobru, ale přestože Spurs asi nikdo včetně mě na titul nevěří, tak jsou pořád hodně blízko a dokonce soutěže zbývá 13 kol, takže nikdy nevíte, co se ve finále může stát. V boji o čtvrté místo se naopak United posunuli před a na čtvrtou zí ztrácí stále dva body. Takže i tenhle souboj opozice v lize mistrů bude ještě velice zajímavý. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už tě neuteče žádný fotbalový video a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.